Já jsem to Jakubkovi řekla, že měl sestřičku a Jakub mi na to řekl, mami, to není pravda, to není možný, protože malí děti jsou zdraví a neumírají. To je taková ta dětská bezelstnost, která se nedokáže představit, že něco tak strašného se může stát. A já bych si určitě přála dceru, ale budeme rádi, když nám Pán Bůh nadělí třeba i syna. Letos právě začíná rok zajíce a podle čínského horoskopu je to rok množení, tak doufám, že nám zajíc přinese štěstí. Já myslím, že bych za loňský rok měla získat první místo v Guinnessově knize rekordů, protože jsem podle novinářů byla asi třikrát těhotná. Ale určitě se pokoušíme o potomka a chceme další dítě. My s Kapkou Naděje pracujeme pro nemocné děti, ale také pracujeme pro některé dětské domovy. Já mám jeden velice oblíbený ve Zlíně, kde už druhým rokem bych si přála odnést takové dvojčátka, takový dva roztomilý kluky.